Tato epizoda je sponzorovaná oblečením Můra. Herectví zvenčí vypadá jako sen. Ale statistiky ukazují, že právě herci patří mezi ty, kteří se s depresemi a úzkostmi potýkají nejčastěji. Podle výzkumů z oblasti herectví a performing arts se tyto problémy u herců objevují až několikanásobně častěji než u běžné populace, což potvrzují například průzkumy britské herecké asociace Equity. Dnes vám povím příběh jednoho z nich. Příběh, který začal slávou a skončil způsobem, který nikdo nečekal. Navíc vyšlo najevo tajemství, které šokovalo a skrývalo něco nepředstavitelně temného a děsivého. Ze čtvrtka na pátek o půlnoci končí 20% sleva v obchodě Můra na celý sortiment, včetně tohoto trička. Pokud chceš limitované tričko, které vypráví příběh, teď máš jedinečnou příležitost ho získat s 20% slevou. Sleva platí na celý nákup a vztahuje se i na zboží, které už je ve slevě. Logicky tedy platí, že čím větší nákup uděláš, tím větší úspora to je. Běž na nocnimůry.com a vyber si něco z našeho sortimentu. A pokud nechceš nebo si to teď nemůžeš dovolit, můžeš nás podpořit alespoň sdílením tohoto videa nebo tím, že mu dáš zviditelnění. Vítejte na kanále Noční můry, kanál, který se zabývá příběhy lidí, kteří si prošli opravdovou noční můrou. Jestli vás takové příběhy zajímají, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Ničím se teďko nenechte rušit. Je totiž čas pustit se do dnešního příběhu. Ryan žil život, který zvenčí vypadal jako splněný sen. Hrál v seriálech, objevil se ve známých filmech, lidé ho poznávali z obrazovky a spousta jeho vrstevníků mu tiše záviděla. Vypadal jako kluk, kterému všechno vyšlo. Ryan Grantham se narodil 30. listopadu roku 1998 jako druhé dítě. Měl starší sestru Lizu a mámu Barbaru. Otce si skoro nepamatoval. Krátce po jeho narození od rodiny odešel a už se do jejich života nevrátil. Ryan tak vyrůstal jen s mámou a sestrou ve městě Squamish v Kanadě, malém městě nedaleko Vancouveru, kde se lidé většinou znají jménem a kde se věci moc nemění. Odchod otce zasáhl Ryanův život víc, než si kdokoliv dokázal představit. Barbara se snažila ze všech sil. Své děti milovala, podporovala je a byla tu pro ně každý den. Přesto v Ryanovi zůstalo prázdné místo, které se nikdy nezaplnilo. Chyběl mu vztah, odpovědi, pocit, že někam patří. I když se kolem něj lidé snažili vytvořit bezpečné prostředí, uvnitř se cítil sám. Tyhle pocity se postupně měnily v úzkosti, strach, deprese a dlouhodobý stres, který ho provázel už od dětství a ovlivňoval všechno, co dělal. Ryan byl tichý, nejistý, bál se lidí a pozornosti. Časem se k tomu přidala řečová vada, která jeho nejistotu ještě prohlubila. Všichni doufali, že se to jednou zlomí, třeba ve škole, že kolektiv a nové prostředí pomohou. Jenže stal se přesný opak. Základní škola se pro Ryana změnila v každodenní boj. Místo kamarádů a radosti si domů nosil strach a napětí. Spolužáci si ho vybírali jako snadný cíl. Kvůli řeči, kvůli tomu, že byl malý, hubený a uzavřený. Posmívali se mu, odstrkovali ho a dávali mu neustále najevo, že je jiný. Ryan ani v dospělosti nepřerostl 160 cm. Problém byl ale v tom, že v dětských letech to bolelo nejvíc. Měl pocit, že nikam nepatří a že nikdy nebude dost dobrý. Cítil se v tom naprosto sám a do určité míry i byl. V tomhle období se ještě víc upnul ke své mámě. Barbara byla středem jeho světa. Nebyla dokonalá, ale byla vždycky přítomná. Pro své děti by udělala cokoliv. Když někdo potřeboval pomoc, byla tam. Když někdo zavolal uprostřed noci, zvedla telefon. Starala se o svou
stárnoucí maminku, aniž by si kdy stěžovala, a brala to jako samozřejmost. Milovala zvířata, brala děti ven, na výlety, do přírody, snažila se jim ukázat, že svět může být i hezké místo. Často říkala, že být mámou je to nejlepší, co jí v životě kdy potkalo. Když viděla, že se Ryan trápí, snažila se jednat. Školu změnit nedokázala, ale doma chtěla vytvořit prostor, kde se bude cítit v bezpečí. Hledala cesty, jak ho dostat na jiné myšlenky, jak mu dát něco, čeho by se mohl chytit. A brzy si všimla jedné věci. Ryan měl rád, když mohl hrát, předvádět se, vyprávět příběhy, ne před cizími lidmi, ale doma mezi svými. Zavřené dveře, obývák, máma a sestra jako publikum. Tam se měnil. Když mu bylo 6 nebo 7 let, trávil hodiny v pokoji, psal si scénky a pak je s vážnou tváří předváděl. Pro Barbaru to byl signál. Něco, co by ho mohlo držet nad vodou, co by ho mohlo naplňovat. Barbara tak Ryana v tomhle světě nenechala samotného. Viděla, co v něm je, a když trochu zesílil, začala ho brát na konkurzy. Pro Ryana to byl stres. Tělo se mu svíralo už jen při představě cizích lidí a hodnotících pohledů. Jenže ve chvíli, kdy se postavil před porotu, jako by se v něm něco přepnulo. Barbara pokaždé sledovala stejnou proměnu. Z uzavřeného nejistého kluka se najednou stal někdo jiný. Stál rovně, mluvil nahlas, soustředěně, s jistotou. Nehrál si na herce. On se jim v tu chvíli stal. Lidé v místnosti to viděli. Nešlo přehlédnout, jak moc ho to baví a jak přirozeně v tom dokáže být. Když mu bylo 8 let a přišla první nabídka na účinkování v reklamách, Barbara nebyla překvapená. Věděla totiž, že na to má. Netušila ale, co tím vlastně začíná. O rok později přišla první větší role ve vánočním filmu The Secret of the Nutcracker, v češtině Louskáček, a pak už to šlo rychle. V 10 letech byl obsazen do několika rolí během jediného roku. Nebyly to reklamy ani drobnosti, ale skutečné filmy a seriály. Zahrál si mimo jiné kluka s nadpřirozenými schopnostmi v seriálu Lovci duchů. Paradoxně postavu, která se mstí spolužákům za šikanu. Pro Ryana to bylo zvláštní. Na obrazovce mohl dělat to, co v reálném životě nikdy nedokázal. Postupně přibývaly další role. Deník malého poseroutky, Imaginárium doktora Parnese, kde se objevil po boku Johnnyho Deppa, a také Marley a já, Štěněcí léta, za který v roce 2011 získal ocenění. Dostal i hlavní roli ve filmu Svět podle Redwooda, který šel do kin a měl slušný ohlas. Pro Ryana to byl svět, kde konečně dávalo všechno smysl. A pro Barbaru to byl důkaz, že synovi pomohla najít něco, co ho drží nad vodou. Barbara s ním jezdila všude, na zkoušky, natáčení, rozhovory, hodiny čekala v zákulisí nebo v autě před studiem, jen aby ho po práci mohla odvést domů. Cestou si povídali, zkoušeli texty, probírali lidi, se kterými se potkal. Byli si blíž, než kdy dřív. A Ryanovi to prospívalo. Měl pocit, že někam patří, že je užitečný, že má hodnotu. A hlavně, že dělá něco, co miluje. Pak se ale tohle, všechno štěstí, všechna ta pozornost, role začaly vytrácet. Jak Ryan dospíval, přestával se logicky hodit do dětských rolí. Režiséři se ozývali méně a méně. Přicházely už jen drobné vedlejší postavy. Nic, co by ho někam posouvalo. Postupně bylo jasné, že ta rozjetá kariéra zpomaluje a míří ke konci. A s ní se začala znovu hroutit i Ryanova psychika. Vrátily se úzkosti, sociální strach, myšlenky, které mu našeptávaly, že o něj vlastně nikdo nestojí. Ryan se začal uzavírat. Přestal chodit ven, přestal komunikovat. Vzdálil se mámě i sestře. Nevěděl, kdo je, kam patří a co má dělat dál. Začal kouřit návykové látky a čím dál víc se zavíral do sebe. V roce 2016 v 18 letech dokončil střední školu. Viděl v tom šanci na nový začátek.
Věřil, že když odejde na Simon Fraser University v Burnaby, když se odstěhuje na koleje a změní prostředí, něco se třeba zlomí. A chvíli to opravdu vypadalo, že ano. Na vysoké škole se znovu dostal do věku, kdy o něj měli tvůrci zájem. Zahrál si ještě několik vedlejších i jednu hlavní roli ve filmu Considering Love and Other Magic. A pak přišla nabídka, která v něm znovu zažehla naději. Vedlejší role v seriálu Riverdale. Pro Ryana to znamenalo jediné. Možná to ještě nekončí. Možná tohle je začátek nějaké nové kapitoly. Ryanova role v seriálu trvala sotva minutu, ale pro něj znamenala všechno. Objevil se hned v první epizodě 4. série jako kluk, který při autonehodě zabije jednu z hlavních postav. Krátký záběr, pár replik a přesto si ho spousta fanoušků zapamatovala. Pro Ryana to byl signál. Okamžik, kdy si myslel, že se karta znovu obrací. Že tohle je návrat, nový začátek. Jenže se nestalo nic. Telefony mlčely. Nabídky nepřicházely. Nikdy o něj nestály. A s tím se vrátil i ten starý, dobře známý pocit odmítnutí, který v sobě nosil už od dětství. Znovu se rozdělily úzkosti, strach z lidí, deprese, znovu začal kouřit a znovu se propadal do světa, který byl tichý a prázdný. Barbara si všimla, že se s Ryanem něco děje. Viděla to na něm dřív, než to dokázal vyslovit. Přemlouvala ho, aby se vrátil domů. Chtěla mu pomoct. Chtěla řešit jeho závislost, která už byla v tu chvíli vážná. Přihlásila ho do léčebny. A když Ryan odmítl nebo tam nešel, tak to zkusila znovu a znovu. Ryan si nakonec dal říct a absolvoval několik léčeb. Ale pokaždé, když se z jedné dostal nebo ji sám opustil, všechno se vrátilo zpátky. Byl to kruh, ze kterého nešlo vystoupit. Barbara to ale nevzdávala. Držela při něm, i když už sama nevěděla, jak mu pomoct. Ryan mezi tím přestal vidět smysl v čemkoliv. Svět pro něj znovu zčernal. Vrátil se z koleje domů a zůstal tam po celou dobu studia. Přestal chodit na přednášky, zhoršily se mu známky a školu nesnášel. Ale před mámou to skrýval. Bál se, že kdyby jí řekl pravdu, zklamal by jí. A zklamat jí znamenalo přijít o posledního člověka, který ho měl rád. A tak mlčel a všechno v sobě dusil. 31. března roku 2020 byl doma klidný večer. Ryan trávil čas se svou mámou tak, jak byl zvyklý. Hráli deskové hry. Lisa, Ryanova ségra, už s nimi nějakou dobu nebydlela. Byli tam tedy jen oni dva. Chvíli před 7 večer Ryan vstal a řekl, že jde do pokoje něco hledat. Barbara to neřešila. Sedla si k pianu a začala hrát. Ryan našel to, co hledal a začal scházet schody. Z půlky schodiště viděl mámu v obýváku. Viděl jí, jak sedí u klavíru. Viděl jí, jak hraje. Klavír měl rád. Ten zvuk měl rád. Vždycky ho uklidňoval. Zastavil se, na chvíli jen stál a poslouchal. Poslouchal, jak máma hraje. Barbara o něm nevěděla. Neměla ani tušení. Pak se šel dolů. Vzal pušku, nabil pušku, zamířil a vystřelil. Jednou. Věděl přesně, co dělá. Ten moment si už totiž dřív několikrát zkoušel. Natáčel se při tom, jak chodí prázdným domem se zbraní v ruce. Mluvil, popisoval, plánoval. I tentokrát vytáhl GoPro kameru. Natočil místo činu, natočil tělo své mámy. Klidným, chladným hlasem popsal, co udělal. Potom sedl do auta a jel na benzínku pro kanistr benzínu. Následujících 10 hodin vyráběl molotovy koktejly. U toho sledoval Netflix, kouřil a pil pivo. V obývacím pokoji, ve stejném domě, kde leželo tělo jeho matky. Druhý den ráno, 1. dubna 2020, naložil vše, co potřeboval do auta a vyrazil uskutečnit další plán. Cestu, která měla skončit před domem tehdejšího premiéra Kanady, Justina Trudeaua. Po zhruba 200 kilometrech se ale něco zlomilo. Ryan zpomalil. Auto otočil a vydal se zpátky směrem k Vancouveru. Nejel domů. Zastavil se u univerzity, kde studoval.
Seděl na parkovišti, kouřil a dlouhé minuty jen zíral před sebe. Přemýšlel, jestli některý ze svých plánů opravdu uskuteční. Jestli ten celý svůj plán dostane ještě o úroveň výš. Jestli to dotáhne do konce. Nakonec se rozhodl, že ne. Místo toho zamířil na nejbližší policejní stanici. Tam se přiznal a poprvé nahlas řekl celý svůj příběh. Příběh, který odkryl to, co se dělo posledních několik měsíců. Po návratu domů, po tom, co si uvědomil, že to asi opravdu končí malou rolí, v prvním díle 4. série se u Ryana rozjela hluboká deprese, kterou se mu dařilo téměř dokonale skrývat. S okolím nemluvil, uzavíral se do sebe a všechno dusil uvnitř. Barbara možná cítila, že se s ním něco děje, ale netušila, jak vážné to je. Ryan se mezi tím propadal do temnoty, ze které se už jen těžko vrací. Začalo to nenápadně. Filmy s násilnou tématikou, dokumenty o vraždách, články o skutečných zločinech. Postupně si nainstaloval prohlížeč, díky kterému se dostal na dark web. Tam sledoval reálná videa, zneužití, vražd, autonehod a smrti. Trávil u nich hodiny. Ne ze zvědavosti, ale proto, že s těmi lidmi cítil zvláštní spojení. Začal se zhlížet v sériových a masových vrazích, v jejich pocitech, osamění a nepochopení. V tom, jak měli pocit, že do světa nepatří a že je nikdo nemá rád. Byly to pocity, které Ryan důvěrně znal. Silně na něj zapůsobila i postava Jokera z filmu z roku 2019. Proměna vyvrhele v někoho, koho najednou zná celé město. Sláva, pozornost, přesně to, po čem celý život toužil. V tomhle období začal chodit do střeleckých klubů, zajímal se o zbraně, studoval je, některé si i koupil. Policie později získala 2 zásadní důkazy. Jeho deník a záznamy z GoPro kamery. Bylo na nich patrné, jak se jeho myšlení postupně mění a jak se prolíná hranice mezi představami a realitou. V deníku Ryan otevřeně psal o touze někomu vzít život. Nešlo o impulzivní myšlenku. Chtěl se zapsat do historie. Psával o atentátu na kanadského premiéra Justina Trudeaua. Shromažďoval zbraně, zkoušel vyrábět molotovové koktejly a plánoval cestu k jeho domu. Zároveň vymýšlel i další scénáře. Zablokovat dopravu na Lionsgate Bridge ve Vancouveru, házet zápalné lahve po autech a lidech, střílet do davu, masová vražda, o které by se psalo. Uvažoval i o útoku na univerzitě, kde studoval, běhnout do chodeb, plně ozbrojený a útočit na každého, koho potká. Věděl, že by mu to zaručilo slávu. A po té slávě toužil, aniž by si uvědomoval, že je vlastně slavnější než kdokoliv v jeho okolí. Ve všech těch plánech ale narážel na jednu jedinou, nepřekonatelnou překážku. Na svou mámu. Kdyby cokoliv z toho udělal, Barbara by zjistila, kým se stal. Zjistila by, koho vychovala. A to Ryan nedokázal připustit. Věděla, jak moc ho miluje a jak je důležitý pro ní. A tak se rozhodl, že jí těchto pravd musí ušetřit. Ještě ten den byl Ryan zadržen a odveden do vazby. Strávil v ní 2,5 roku, než padl pravomocný rozsudek. Původně čelil obvinění z vraždy 1. stupně. Nakonec byl odsouzen za vraždu 2. stupně. Soud mu uložil doživotní trest s možností podmínečného propuštění nejdříve po 14 letech. Tak co? Kde podle vás končí osobní zodpovědnost a začíná selhání systému, který takové lidi nechá propadnout až na dno? Může sláva a její náhlá ztráta člověku zlomit psychiku natolik, že přestane vidět realitu? Je možné, že bychom si podobných signálů všímali dřív, kdyby se o duševním zdraví mluvilo otevřeněji? Myslíte, že ho zastavila jeho máma od mnohem větší tragédie, kterou měl v plánu? Co si o tom celém myslíte? Napište svůj názor do komentáře. Jestli chcete vidět víc kanálu Noční můry, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Do té doby se vidíme v dalším díle tady na YouTube kanále Noční můry.